Adventní tvoření zorganizovali pedagogové ze základní školy Tyršova v Hlučíně. Vánoční nálada dýchla na příchozí již při vstupu do budovy. Teď jsme zrovna u koláčů, domácích hlučínských koláčů, které pekly paní vychovatelky, a perničky, které nádherně nazdobily. Krásně to tady voní, voní František. Celá akce byla připravena nejen pro děti, ale také pro rodiče. Pro děti bylo nachystáno mnoho dílniček, kde si mohli obarvit svíčky, vytvořit sněhuláky nebo vánoční přání. Tak ve třídách si děti tvoří přáníčka vánoční, tvoří si různé výzdoby, dokonce tady máme i otevřenou dílnu, kde původně jsme měli dělat pilinové ježky, to se nám moc nepovedlo, ale jsou tam krásní anděle z pilin, takže tam to taky stojí za to se podívat. Rodiče si zatím mohli pořídit dekoraci na vánoční stůl nebo symbol Vánoc, vánoční hvězdu. Postupně rodiče chodí, my od půl třetí do půl páté budeme, a postupně, jak rodiče mají čas, tak přijdou s dětmi, jednak si nakoupí, potěší se, můžou si dát kávičku, dokonce máme i něco zakousnutí, s dětmi si vyrobí dáreček, pobydou s námi, takže do té půl páté tady společně pobudeme. No tak já miluju takové akce, takže určitě super, skvěle, a hlavně, že se lidi toho zúčastňují, si myslím, že to je důležité. Prostě to navodí už tu atmosféru. To nádhera, jako já jsem letos poprvé tady, nevyšlo mi to loni, ale letos je to krásné. Voní to tady pěkně a nazdobené, už je opravdu taková vánoční nálada. Je to výborné, mají to pěkně zorganizované. Děti nadšeně tvořili a dospělí si zatím mohli dát připravenou kávu. Učitelé jsou perfektní, oni se vždycky na to taky těší, i když mají doma hodně práce, ale přece jenom ty Vánoce prostě prožíváme i ve škole všichni společně. Z Hlučína Lenka Racko.